Můžeš si natočit potom... Davide, jak dojedeš, tak šnohák dolů a hoď ho tam a do skutku. Takže to tak nějak vychází prostě, že několik minut to trvá, než se jako synchronizuje. Začínala víš? Tohle je podzemní část, malá, a tady je podzemní část velká. Tady je vrchní, dole 5 je pila a 4. kolej je k nástupišti, ale tam je končí. Jak vidíte, je tady slepá. Přes 1 nákladní vlaky, přes 2 a přes 3 osobní. Tady je vjezd a výjezd a ovládání směru. Teď vám tady ukážu. Tenhle. Tady se skrývají vlaky a když vám tak ukážu, tak ono je to tohle. Nahoru se jezdí natankovat naftu. A tady je hlavní nádraží. 1, 2, 3 jsou osobní, zbytek jsou po 6 nákladní. 7 a 8 jsou odstavné koleje, ale jsou připojené i k hlavním. Tady jsou 2 koleje na odstavení slepé. Tady je to ovládání směru, posun. Ovládání směru do skryťáku. Byly podzemky. Tady, nemyslíte si, že tohle patří k sobě, tohle nepatří k sobě. Tady ten konec, tady tenhle, patří sem. Ne, sem jak tady, ale tady patří. Tohle je tahle. A tady můžu ukázat ovládání směru. Zkrát tam jde vidět i, tady taky, ale tady je to bez kratu. Posun za lesí. Zkrát. A tady je stop, které vypne všecko, všechny vlaky. Kromě tady toho ovládacího pultu a posun hlavně. Tady je posun a směr US. Vlak. A první vlak nám vykolejil, jak vidíte. Funguje to, dej si to opačně, Tak, tady vidíme, že všechno je zakázané, že tady svítí červené světlo. No, tak teď to zkus A tady taky, tam taky. A tady jsou 3 koleje pro osobní. A tady je Petruška. To vypadá skoro jak... Hej,